Teď včeli mé jménem Nikla, vás vítám u dalšího videa a dneska jsem s váma chtěl jen tak jako spíš mluvit o jedné takové věci, která je vlastně ban v GTAčku. Pokud jste GTAčko hráli a máte ho koupený, tak asi, ne, jsem si 100% jistý, že víte, o čem mluvím, protože snad kdo neměl nikdy ban v GTAčku, to není ani možný fyzicky, mně přijde, jo. O čem chci mluvit je, že já, bohužel, teda fakt bohužel, v GTAčku vlastně mám už dva bany jsem měl. První jsem měl teda, musím se přiznat, za hacky. A druhý taky za hacky, jo. Nejde ani tak o to, že si třeba, já nevím, chcete nahackovat peníze, který vám stejně seberou, takže to je celkem jedno. Takže z toho nic nemáte. Ale spíš jde o to, že třeba si chcete vyzkoušet prostě blbnutí, navíc tam je aimbot hack, takže to je taky super. Ale ten vám dneska ukazovat nebudu, ale spíš o čem vám chci říct je, že vlastně je takový to, že vy si nainstalujete mod do singlu a pak můžete dostat ban v onlineu. Jo, nevím, vůbec tomu nerozumím, jo. Nebo vím jen strašně málo. A to, co jsem spíš chtěl říct, je to, že se mně tohleto stalo. Protože vlastně ten první můj ban byl za hacky fakt skutečně v onlineu a po druhý jsem si na to už dával bacha. A pak jsem si namodoval single a dostal jsem ban znova. Což je divný. Protože za to, že si dáte mody do singlu, jako nechápu smysl banu. Ale fajn, když to tak prostě má být, tak to tak je, sorry jako. Ne, samozřejmě je to blbý, protože to je nespravedlivý ban, že jo, a spíš co jsem chtěl já říct je, že teďka asi před 10 minutama jsem dotočil video zmodovaný, vlastně z modu v singlu a chtěl bych s váma udělat takový průzkum vlastně. Že, nebo ne s váma, spíš napište váš názor na tady do komentářů, protože mě to zajímá. A smysl tady toho videa je vlastně ten, že já nevím, jestli ten ban dostanu, jo. Jdu do toho lehce, že to riskuju, co bych pro vás neudělal, že jo, ale jde mi spíš o to, že já mám už ty dva bany a když dostanu další, to jsou tři bany a tři bany znamenají ban navždycky. Ban prostě na pořád, že já už nebudu moc nikdy hrát online. A což by nebyl problém, protože já si můžu koupit GTAčko znova, ale musel bych dělat všechno od začátku, což se mi samozřejmě nechce. Navíc bych musel zbytečně platit za novou hru, kterou jsem si jednou koupil, což by mě pěkně naštvalo. Ale jde to, jo, jde to, dalo by se to a asi by to nebyl úplně zas tak. No, byl by to problém, ale nepotěšilo by mě to, ale dalo by se s tím ještě něco dělat. Nicméně, bylo by to blbý, když by se to stalo. Byl bych docela smutný z toho. A já teda nevím, no. Rozhodl jsem se, že dneska si dám pozor. Mám teďka teda namodovaný GTAčko, jak jsem říkal. A jde o to, že já jsem nešel do onlineu s tím. Nešel jsem s tím do onlineu a myslím si, pevně tomu věřím, že pokud nepůjdete do onlineu a budete v singlu a pak mody vymažete a pak až půjdete do onlineu, tak to bude v pohodě. Jo, věřím tomu, že to tak je a doufám v to, že to tak je, protože bych byl vážně smutný člověk. Nicméně, já se teďka sice můžu do onlineu jít podívat, ale řekněme, že ban bude fungovat tak až o den později, takže já vás budu informovat. Řekněme, že o tom asi nebude samostatný video už, takhle jako to lidstvo první. Ale spíš to zmíním třeba v nějakým jiném videu. Uvidím. Já nevím ještě, jak to udělám. Nicméně uvidíme, jak to bude, no, protože takových těch nespravedlivých banů už asi se pár stalo. A nespravedlivý permaban by byl asi lehce nepříjemný. Nicméně mohl bych si za to lehce sám, protože ten první ban byl spravedlivý a zasloužil jsem si ho, bylo to sice na týden, takže to nebylo jako nic extra, nejsem úplně jako že na té hře závislý, že bych týden nevydržel to nehrát.
že bych si třeba, víte co, že bych si třeba koupil nový GTAčka, abych mohl smažit. Ne, to bych neudělal. Spíš, co jsem vám teda chtěl říct, je, že jsem zvědavý, jak to bude. A uvidíme, no. Jak říkám, dám si na to teda teďka pozor. Takže si myslím, že by z toho nic být nemělo. Jen jsem vám chtěl říct, abyste si na to dali pozor, jo, pokud si přidáváte do té hry vlastně módy. Abyste si dali pozor vlastně na to, že módy prostě v singlu. A do online s tím nechodíte, protože asi vy jim můžete napsat na podporu a oni vám třeba pomůžou, ale co když ne? Jo, co když ne? To bude pak jako blbý, protože třeba zbytečně přijdete o prostě pár euro. Nevím, 50, kolik může stát jako GTAčko, nevím přesně, 50, 60, 40, když bude třeba ve slevě. Co je, kámo? takže byla by to škoda, takhle. No nicméně, já vám děkuju, že jste se koukali. Určitě jsem zvědavý, jak tohle s tím dopadne ještě. Hele, tebe nechám, kámo. A uvidíme, no. Já bych si sám osobně ten ban pro sebe nepřál. doufám, že se to nestane. A teďka jdu teda odstranit věci z té hry a uvidíme, game, exit game. A jsem skutečně zvědavý, co se stane. Pokusím se odstranit přesně ty soubory, co vlastně jsem do té hry přidal. Což je složka mody, script. A tady nemám sebe menší tušení, takže asi budu muset, jo. To je ono, tohle to mám tady ve složce, takže tohle, native trainer, tady a script hook, tady. Tady si tu vytvořil ještě nějaký text, jak se zdá. Kouknu tady, co je z dneška. Tohle to ještě asi smažu pro jistotu a takhle si myslím, že by to mělo být v pohodě. Tak uvidíme, to zkusím pustit, teď je to čistý, absolutně bez modů. Vlastně jak jsem to dal podle toho datumu změny, tak to znamená, že vlastně jsem smazal všechny soubory z dneška. Takže si myslím, že v té hře vlastně není nic jiného, než bylo třeba včera, když jsem tam ještě módy neměl. Tak jsem zvědavej, co se stane teďka. Tak jo, a pro dnešní notifikace zdravím Radka Vácu, děkuju moc, kámo, že máš zaplný notifikace a děkuju vám všem a pokud chcete, abych přečet vaše notifikace, tak vy víte, co stačí udělat. Notifikace a napsat komentář. Mod menu už nefunguje. Pouze single player mod menu, jo, takže to není jako nic špatného. A já jsem ve hře. Tady máme kontrolery. Ne, to je úplně mimo. Spíš jsem chtěl říct, že ten ban jsem teda nedostal zatím a řekl bych, že ho asi nedostanu. Doufám v to. Nicméně mi držte palce. Rozhodně napište, jaký zkušenosti tady s tím máte vy. Protože já s tím mám špatnou zkušenost a lehce se toho bojím. Tak jsem zvědavý, prostě jsem zvědavý, co se stane. Dost se toho bojím a doufám, že ten ban nedostanu. Nicméně já vám děkuji, že jste se koukali. Nezapomeňte do komentářů napsat nějaké vaše zkušenosti tady s tím, co si o tom celkově myslíte. Jestli se vám něco takového stalo, nebo někomu, koho znáte. Cokoliv. A co si myslíte taky o tom, že když jsem měl mod menu v singlu, v story modu. Pouze story mod, vlastně singleplayerový menu, normálně, a smazal jsem ho a pak jsem šel do online. V online by ani to menu nefungovalo, jo, takže, nebo myslím si to, nevím, vlastně to jsem nemohl odzkoušet, protože jsem v online od té doby nebyl. Nicméně, tak já jsem už úplně bez všech hacků, ty jsem všechny vymazal, takže pokud tomu někdo rozumí, tak prosím napište, co si o tomhle to myslíte. A jestli mi nějak věříte, že ty nějaký šance na to, že nedostanu ban, jsou. Já vám tak děkuji, že jste se koukali a uvidíme se někdy příště, zatím čau čau! Heard.